teď mě trápilo, že neumím básničku z češtiny. Ale jinak, co mě trápí, že si připadám v tomhle si taková odcizená. Já nevím, já mám na život svůj názor, jo? A prostě jsem říkala, že zdravotní sestra je naprostá blbost, že na to se vůbec nehodím. Možná je to víc lidí, co si připadáme odcizený, no. Jsme ho určitě třída, no. No a Komenský je kdy? Když je v kterém století, v které době? Pozor! On se snaží soustředit veškeré vědění. No a ještě má jedny takové snahy, ten Komenský prosazuje, všesvětové. Které? Aby došlo k všesvětovému míru, protože víme, v jak těžké době on žil. No, škola, to mě moc nebaví, spíš ta praxe. To je v nemocnici, jinak chodím plavat, mám kluka, s tím se zabije dost času. Ještě kdybych se měla učit, tak to už je vůbec ztracené. V kolektivu třídy jako moc oblíbená nejsem. Jo, to vím, protože já se s nima neshodnu, jelikož já žiju v naprosto jiném světě. Já žiju prostě v tom domnění, že svět se dělí na vexláky a na ty, co poslouchají prostě různou druhu hudby, jo, jako od punku, přes rock, přes takovýhle, a když je prostě úplně odlišně oblíkaný, učesaný všechno. Já teď zrovna právě mám takový období, jak to tak začalo včera, kdy jsem byla taková docela smutná, protože jsem se trochu nepohodla s holkama ze třídy, že? Já se vlastně s někým ze třídy pořádně nějak nerozumím. Ale plastiky žákyně, prosím. Bolí vás to? Nebolí. Nebolí nic. No tak vidíte. Co mě nejvíc trápí? Teď přijede do Prahy jako skupina britská Erasure. To je vlastně asi můj největší problém, že já jsem na ně nesehnala lísky. Stanislav Kostka Neumann nepláče pro ženu. Nepláče pro ženu, pláče pro svůj sen. V prachu na silnici leží pohozen jako květ makový. Schnoucí rudý květ, který odhodila. Chtějíc dovádět. Nepláče pro ženu, pláče pro život. Hlavně teda mám problémy s našima, že mi furt vyčítá, že nic nedělám. Jak dlouho jste už tady? Já jsem tady od pátku. A co vám bylo? Zánět, že jo. Kolostomie je vývod hustýho střeva s stěnou břišní, je to většina v levý polovině břicha. V tenkém střevě se je produkce šťáv, které jako... Varix je vlastně rozšíření povrchových žil, a kde se ve stěnách se vytvoří takový výdutě. Tak. Nechte si ruku úplně volně, jo? Nemusíte ji nějak natahovat. Jako jsem ráda, že jsem šla na tuhle školu, ale asi kdybych si mohla vybrat, tak bych ani nešla. Protože já jsem se vlastně nehlásila sem. Já jsem se hlásila na konzervatoř. A docela mě to třeba přišlo takový aktuální, nebo prostě takový zajímavý být sestra. Už je 95 na 65. Jenom pěstičko. Pořádný. Jako všichni mi říkají, že jako zdravotní sestra vypadám dost dobře, jako. Paní Ustanovičová. Dojdu pro sestru a nechám to píchnout normálně sestru. Já mám ráda malí děti a zvířata. Uspělí lidi moc ne, starý. Protože mi se na nás furt stěžujou, když tam jsme a nesnaží se nám nic to ulehčit. A s těmi dětmi je takový jednodušší. Můžu? Počkej, ještě ne. Pane Rosák, ležte hezky. Ležte. Zůstaňte ležet. No, už můžeš. Pomalu. Jako se s ním strašně špatně pracuje. On nespolupracuje s námi. Nevydržíme. To vydržíte a přestaňte tady vyvádět, prosím vás. Já vám to nedávám na pusu, já vám to dávám... Mě docela hodně třeba i od tady té práce odrazoval takový
dost hostejný a cynický přístup některých sester třeba k pacientům. Vlastně s vírou získává tohle povolání ten svůj správný a jasný smysl. A hodně mi to pomohlo vyrovnat se i vlastně se smrtí, s kterou se tady mnohem častěji setkávám a s kterou jsem se dřív nesetkala. Nemůžu říct, že by to pro mě bylo třeba o tolik snažší, nebo že bych se s tím vyrovnávala tak lehce, ale nacházím v tom posilu. A tak jsem se nějak tak snažila s těma pacientama být co nejvíc. A vlastně i oni mě pomohli získat si nějaký, získat vztah vlastně k tomuhle povolání, když jsem viděla, že i to jediné slovo má prostě svoji váhu a svůj význam. Co byste tam vyzvedla u Masaryka? On se zabýval otázkou pravdy. Ano? Vůbec, jako říkal, že pravda musí být vlastně platná všeobecně. Ano, ano. A v čem my vidíme vlastně pravdu? Co to je pravda? Shoda poznaného s realitou, se skutečnost. Takže Patočka řeší, to už si můžete psát, Patočka řeší otázku dvou světů, ve kterých se nacházíme. Co vám to připomíná, dva světy? Koho vám to připomíná? Řeku. No, vy jste to napověděla, to mě mrzí. Vzpomeňte si, jak Platon dělí svět na dva světy. Jeden je svět poznatelný, dokonalý a druhý nedokonalý. Ano, poznatelný. Ester Křížková, 4. B, 7.2.1990. Druhá slohová práce domácí, referát. Interrupce ano či ne? Ne, chce se mi volat z plných plic, ale raději mlčím a přemýšlím. Život je nádherný dar, svědek lásky a vzniká již při uhnízdění oplodněného vajíčka. Toto dítě konkrétní matky a konkrétního otce tedy není pouhým zlukem buněk nebo dokonce pulcem, jak se o něm vyjadřují někteří páni doktoři, ale konkrétní osobností se stejným právem na život jako já nebo vy. Jestliže se stane, že k početí dojde a začnete uvažovat o interrupci, přimlouvám se u vás za záchranu života. Vždyť je tak krásný. Navíc v dnešní ekologicky zdevastované době je narození každého zdravého dítěte vlastně zázrakem. Dneska je konference. Bude se řešit problém. Dany, Martiny odešly z interny a šli kouřit před první internu. Šli sice pravda ven, což jako na kuřáky, to je až nezvykle ohleduplné. Ale nic to nemění na tom, že odešli z pracoviště, aniž mi to řekli. Když někdo kouří od druháku a za dva roky na to zvykla. Stejně řeknu, že navrhnu ředitelskou důdku. Ale nevím, jestli to projde. Paní ředitelka trvá na dvojce schování. A to je teda pěkná blbost. Je to dobrý, no. Je to dobrý, jsem ráda. Co je s Karolinou? Karolina začala brát prášky a teďko je její maminka, teda, když se to dozvěděla, tak udělala podle mě jediný rozumný řešení, který udělat mohla, že ji vzala na vyšetření k apolináři, tam ji poslali do protialkoholicko-toxikologické léčebny v Lojovicích. Už to není taková ta holka, která se mnou prostě blbla a udělala se mnou každou kravinu. Teďko prostě o všem přemýšlí a je taková, úplně je to někdo jiný. Změnila se hodně. Stav 24, přítomno 22, dvě v Praze na nákupu. Hlášení důvěrnice dne 27.9. skupina Kšandové. Stav 7, přítomné 7. Cvičilo 6, necvičila Novotná, kolečka neběhla 1, Novotná. Sprchovala se 6, Mila se Pancová. Terapeutické body 1, 8, zpětná vazba 3x, kolektivní bod žádný. Jo, prostě mě třeba vadí těsně zákazy, já je strašně ráda porušuju, jo. A když si třeba sama sobě něco řeknu, tak jako většinou to dodržím. A jako já nevidím, za prvý jako nevidím důvod, proč bych měla pokračovat ve fetování, když jsem zjistila, jaký to je, jako opravdu to není nic nějak závidění hodného. Já jsem chodila dřív na diskotéku do Slaváče, jo. Tam vás dost fetovala, jako tam jsem brala prášky. Když mě chytli policajti, jo, to prostě mi dělá. A teď mám prostě... To 73. Kolik chceš mít dětí? 5. A budeme ještě jak tropadná, chtěla bych mít hodně dětí. No,
Ale dvě velký podejte pro Ačko. Tak tady ty, jak se vemu, ne? Pozor, Soňo! Ale Soňo, jako já potřebuji, půjčme ty šerpy, já to udělám. Soňo! Milé paní profesorky, profesoři, lékaři, chtěla bych vám jménem třídy 4B poděkovat za proces zošlechťování, na kterém jste se u nás nemalou měrou podíleli. Prosíme tedy vás, kteří nás máte rádi, myslete na nás, aby se nám podařilo vykonávat toto poslání s opravdovou láskou. Chirurgie. Takže proležení je to velmi častá komplikace z dlouhodobého ležení. Je to vlastně vznik místní odmrtě tkání. Dochází k tomu na místě, kde je velmi blízký kontakt mezi kůží a podložkou. Jakmile se objeví začervenání, tak tomu věnovat velikou pozornost. Dále se podkládá materiál pod ty místa, kde vlastně víme, že tam jsou ohroženy. Můžeme dávat třeba molybdenové podložky. Ten patologický proces může být někde mimo lumen, to je střeba, kde? Vlastně okolo. Výborně. Tumor nějaký, že to prostě nějaká tlak ze zevnějška způsobí vlastně také obturaci. Německo je považováno za zemi filozofů, protože filozofové významní byli především teda zrození jaksi v Německu. Ano. A jedním právě z nich je Immanuel Kant. Já si musím uvědomit, kdy jsme se viděli naposledy. To bylo při maturitě, takže jsem začala studovat na DAMU na herectví. Je to takový jakoby nahuštěný možnosti vůbec člověka. Je to, že si člověk může vyzkoušet věci, které si normálně v životě vyzkoušet nemůže, že může experimentovat se sebou samým, že může zažít třeba strašně intenzivní zážitek. Je tam ještě i velký zážitek toho, když se vlastně zkouší, že ty lidi jsou pohromadě, že se vzájemně poznávají a odkrývají si před sebou i různé věci. Nemrzí tě, že jsi úplně opustila zdravotnictví? No docela jo, taky jsem na DAMU měla období, kdy jsem si říkala, že teda, že to je všechno nesmysl a že to je jenom taková hra na to, že chceme někomu pomáhat a že jsem měla zůstat u toho zdravotnictví, ale myslím si, že jako zdravotní sestra bych to nevydržela tam, že by mi to asi nestačilo. Teda pověsti nám. Já jsem od Kajfáše a jdu od něj. Teda pověsti nám ještě. Budu se strnávat, rád ti nepí jeho derou. Teda pověsti nám ještě. Budu mu zpívat ti nepí oni. Teda. Tady ti dám jeden, že zaspíváš, co mu. Vy řeknete. Jaký pan, a ty pověz, prásk. Teda pověz, pověz. Bum, odvoní Kašpár, bum. Teda pověz ty nám ještě. A však krčmář myslel, že se doprosí. Ach. Čili Ivonko, když vy říkáte, nesmíte říct ne, slepý i král, ale musíte říct ne.
slepý i král zatím odešli, jo? Však pověz! Myslím si, že úkolem hledat se, že to je úkol na celý život a jakmile se člověk najde, tak musí umřít, protože už končí jeho cesta. Ale myslím si, že jestli se člověk najde, tak se najde po smrti, ale to se uvidí. Myslím si, že jsem možná trošku víc našla sebe sama, že jsem prošla určitýma obdobíma od takový tý naivní holčičky ještě z tý zdrávky, tak jsem pak přišla do tady toho prostředí divadelního, z kterého jsem měla teda strašný strach, protože jsem si říkala, že to jsou zhýralci a zkažený lidi a že mě určitě strašně zkazejí. A zjistila jsem, že ani moc takový nejsou, ale že sama potřebuju si nějak taky asi vybouřit a nebejt furt jako tak schovaná někde si vevnitř, ale prostě asi z nějakého temperamentu jsem se potřebovala taky vydovádět, takže jsem taky různě s nima pařila, byla všude možně a furt na nějakých akcích a když jsem večer byla doma, tak už jsem si přišla divně. A myslím si, že snad jsem se už trochu poslední dobou sklidnila. Děvčata našeho kabaretu. Heidi. Kristýna. Mauzi. Helga. Betty. Inge. Lulu. Texas. Já si myslím, že jakmile člověk přestane toužit po čemkoliv i potom někam jít a někam směřovat, takže je strašně prázdný, že vlastně cokoliv člověk dělá, tak by měl toužit potom, aby to mohl dělat. Když chci hrát divadlo, tak po něm musím toužit. Když se chci vdát, tak musím potom toužit a potom člověku musím toužit. Když chci vychovávat dítě, tak musím toužit potom ho vychovávat a mít ho ráda. Dobrý den, pojďte dál, pojďte se podívat na náš novej byt. To je můj syn Adam. A tohle je můj muž. Odmaturovala jsem, pracovala jsem pak 2 roky na septickém JIPu na Bůrce. Pak jsem odešla do Vysočan na Áru, tam jsem dělala asi měsíce, pak jsem úplně utekla ze zdravotnictví pryč. Adámku, zlobíš to, má prosím tě potřebovat. Pojď sem. Ježiš, to se vám dostalo znovu. No, jsem špatně skočil, jsem si jí zlomil, tak jsem si vyrobil takovouhle protézu. Ty tady na tom chodím a částečně můžu tady něco dělat, no je to lepší než o berlích. Tak, mám volné ruce, tak pojď. To je domovnický byt. Předtím jsme bydleli tady v tom samém baráku, ve 4. patře, u mých rodičů a ještě s prarodičem bydlela. I s Adamem nám tam bydlelo 8. Ve 3 pokojích. Takže já tady mají schody každý týden a jednou za 4 roku okna, ty omyvatelní stěny, dlaždičky. No tak prostě. Jsem spokojená, mám se dobře. Co se událo? Vdala jsem se, rozvedla jsem se, teď jsem na Áru. Mě medicína jako věda strašně baví a teď ještě na té anestezi se dostala k takovým věcem, že si sama začínám studovat, což ve škole jsem považovala za naprosto nepochopitelnou věc. Tak teď mě to připadá strašně zajímavý, takže tam prohlížím ty diagnózy. Spekuluji, jak by to asi mohlo být, jak by to nemohlo být. Co se týče tabulkových mest, tak budu mít 4500 po těch 5 letech plus 1000 osobní ohodnocení a nějakých 140 korun práce na Áru. Viděla jsem umírat už spousta lidí, kor tady, tak doteďka mě to vždycky rozechvívá a mám slze na krajičku. No. Mě strašně bavilo asi dělat sestřičku, kdybych dělala jenom sestřičku. Ale já nestíhám svoji práci, protože musím umýt kuchyňku, umýt výlevku, umýt
tamhle to přinést, namixovat pacientovi stravu, zavolat staniční, protože jedna firma nám dodala léky a všechno se to schání dohromady, do kolečka, do kola. Práce zdravotní sestry určitě nemá prestiž mezi lidmi jako všeobecně. Já si nemyslím, že bychom byli na takový vysoký odborný úrovni. Každá z nás je po práci tak strašně unavená a utahaná, že je jí dost zatěžko chodit někam do školy, přečíst si nějakou knížku, přečíst si něco, co by jí zajímalo samo jako osobu. Takže ten osobní, soukromý život a i vývoj nějaký intelektuální si myslím, že je u nás u všech tak trošku pozadu. No. Tak je strašně složitý na to odpovědět, co hledám. Hledám asi to, co by mě v životě jako pracovně naplňovalo a uspokojovalo. Ta práce zdravotní sestry mě uspokojuje, ale finančně, nebo ne, to ne finančně, ne. Spíš mě uspokojuje, ale nenaplňuje, no, úplně. Chtěla něco trošku víc dál. No, novinka je, že čekáme miminko. No a další novinka je, že za 2 dny se budu vdávat, že teda nejdřív čekáme to miminko a pak teprve bude svatba. Že jsme to přehodili trošku. Že nejsou žádné. Ne. Když si sáhnu na to bříško z téhle strany, nic. Nějaký moc ne. Takže to je první z 5? No, já jsem říkala 5, že bych chtěla tehdy. No tak možná. Ne, teď jsme říkali tak 4, ale uvidím. Taky záleží na tom, jestli se budu vracet do divadla, nebo co budu dělat dál. Jak mi bude scházet práce. Po maturitě jsem odjela na rok do Německa, hlídala jsem děti. Po roce jsem se vrátila, 2 roky jsem dělala v nemocnici a po 2 letech jsem tam zkrátila úvazek na 1/3 a od té doby pracuju teďka tady a na 1/3 úvazku v nemocnici. Příští týden dodělávám atestaci pro zdravotní sestry. Budu atestovaná pro resuscitaci a anestezii. Tady mi vyjdou maximálně vstříc, já můžu při práci studovat, jak chci, můžu se na všechno plně koncentrovat, když to v nemocnici je to vlastně neustálej stres, zodpovědnost, služby, i 6-12 do týdne a to opravdu potom se nedá nic jiného dělat. A kolikrát víc máš tady za tu práci? No, já nevím, já to nemám takhle spočítaný přesně, ale jako mám určitě 3x víc za tu práci. Jako je určitě krásný, když se vám podaří někoho uzdravit, když vidíte, že po 2 měsících někdo, o kom jste si mysleli, že možná zemře, odchází, tak to je přece nádherný pocit, když jde domů, ale to není prostě všechno a z toho se nedá žít, že jo. Když budu mít rodinu, tak za tohle ten pocit, já prostě neuživím svoje děti. Já myslím, že každý ví, jaká je momentálně třeba bytová situace a z platu zdravotní sestry já se byt ani nepronajmu, ani nekoupím. To znamená, že po celou dobu, co jsem byla v nemocnici, jsem bydlela u svých rodičů a teďka mám třeba na to, aby jsem si pronajala byt. Za 6 platů by byl pro zdravotní sestru takový lasvatr. Je velice příjemné, ale... Já jsem si představila, že bych měla bohatýho manžela, který by mě živil a já bych udělala na 6 až 8 hodin denně do nemocnice. Hrozně ráda, nic by mi pravděpodobně nescházelo. Nemocnice je určitým způsobem určitě pro idealisty, co se zdravotních sester týče, co se asi lékařů týče, myslím si teda já. Zdravotnictví je pro idealisty a je to prostě práce pro lidi, kteří mají na to hlavně silný nervy. A mají výdrž.
Všichni říkali, že jsi mladá, chceš se nějakého mladého a bohatého, jenže zase není zase tolik mladých a bohatých, který by si mě psal. Jo, převaz, jo? No jo. Aha. Jo. Zase to vám uděláme zade, jo? Prostě se nedá při tomhle to mít rodinu. Jedině odejít a mít rodinu, pak se sem třeba na čtvrt úvazku nebo na půl úvazku vrátit, ale nedá se při tom jako vyžít z tohleto a platu mít rodinu. Byt. To najdem. Od školy jsem rovnou nastoupila sem vlastně hnedka v srpnu a od té doby pracuji tady. Čistýho mám 4,8 jako základní plát a jinak budou tak se službama těch 5-6 tisíc měsíčně. Zůru, prosím tě. Roberte, Roberte, ty seš teda. Víš, co seš? Co to studuješ? Se učím do školy. Medicína naléhavých a kritických stavů. Tady se všichni snaží o to, aby to ještě fungovalo, ale někdy to opravdu je těžký. No. Aby to přesně tak, jak by to mělo být, to není. Nemůže to být. Teorie s praxí se strašně rozchází v poslední době. Ještě víc, než když jsem chodila třeba na praxi, nebo když jsem nastoupila. Stále se hledám. A jaký jsou nálezy? Zatím žádný negativní. Negativní nálezy. Pořád si myslím, že jsem ještě v takovém věku, že jsem asi trošku v pubertě, no. Ještě taková, jako si myslím, že nejsem zralá, jako, abych si musela říct, že jsem žena. Emoce byly divoký, ještě divočejší, než jsem předpokládala. Byla jsem sice se obávala toho, že to bude silný, ale najednou pak ten posud, že tam ty lidi tleskají a já vím, že vlastně z toho odcházím a že nevím, jestli se vrátím, kdy se vrátím. Tak mi to bylo líto, no. Já už se zblázním, jo. Ale to vydrží ještě. Ale vydržím, no to je otevřete si pusu, vypláznete jazyk hodně. Tak a teď vám zase sestřička bude dávat pít a vy to všechno budete polikat. Paní Vlka,
zamkněte to. No dobrý, už to tam bude. Už to tam bude, ještě chvilku. Zvuka si dýchejte, nosem, nosem. Nosem se nadechněte. Nosem nadechnout a pusou polknout. Už vás nebudem trápit, už je to hotový. No, vidíte, jak jsem to zvládla. Už je to dobrý. Když nebudete zvracet. A jak dlouho bude mít to? Co? Jak dlouho to budete mít? Dokud se vám nebude chtít zvracet. Až vás přestane bolet žaludek, tak to bude dobrý. Zdravotnictví je pase. Jako takhle, já se tam vracet určitě nechci z toho důvodu, že prostě za ty peníze já tam dělat nebudu. Fakt nebudu. Jako je to oprus, moje ségra vlastně, ta mladší, co chodila na tu školu, taky ta to dělá už kolik, 3 roky. Furt má ty samý peníze, co měla na začátku. Dře furt, má dejme tomu 7 000 měsíčně. A já mám měsíčně 30. Od té doby, co jsme se neviděli, jsem vystřídala mnoho zaměstnání. Dělala jsem snad úplně všechno. Po škole jsem šla vlastně dělat ke stavební firmě. Tam to nebylo dobrý, takže jsem šla dělat do hospody. Což jako bylo dobrý období života, akorát jako ta hospoda není to práce, jako která by mě nějak jako fascinovala. A ty peníze se jako za tu práci nevyplatil, aby na tebe od rána do večera někdo hulákal a řval. Vlastně potom přišel můj přítel s nápadem, jako že bych mohla dělat v realitní kanceláři. Takže jsem to začala dělat a dělám to vlastně furt. A jako zatím mě to baví. No. Co myslíš, že je taková tvoje kvalifikace pro tuhle práci? To, že jsem ukecaná. Já každýho ukecám. Fakt, takže jako i když ten člověk nechce, tak já ho prostě ukecám. Já se teda omlouvám, že jsem tu zkusku dala takhle brzo, ale když já toho mám dneska nějak moc, takže bych to nestihla. Tady je kuchyňská linka. No. Kuchyň. No máte dobrý, že máte volný výhled, že koukáte někomu do okna. Pardon, můžu se podívat? Jo, to je klasický umakar. Takže je to 2 kk, říkám to dobře. Takže já to nějak odkrokuju. Doufám, že budu mít dobrý odhad. 1, 2, 3, 3,5, dejme tomu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6×3 = 18. 19,5 metru. To je moje nové auto. Mám ho za týden hotový, normálně se na něj čeká 3 měsíce. Z toho důvodu, že jsem je tam ukecala v tom NHKaru. A měla jsem štěstí, že tam ten člověk to auto odmítl. Sice to není barva, kterou jsem já chtěla, já jsem chtěla černou. Proč černou? No protože tady to jsem ještě neviděla na ulici. Tadle z těch modrých jezdí hodně a musím mít vždycky něco, co jiný nemají. Pak já mám teď hrozně úspěšný období života, jak to tak začínám sledovat. Je to teda paradoxní, že ten můj přítel má nejhorší období života. Jako jsem teda úplně jiný typ v té kanceláři, než jsou tam nikdo nepije, nikdo nekouří. Všichni žijou hrozně zdravým způsobem života, jsou hrozně nudný. Jsou to hrozný suchaře. A jako já si chci odreagovat, nebo oni to mají prostě střežený tak, že jsou furt doma. To nechápu. Jak se odreagovat? To se nikam pošel. A do píči, pardon. Omlouvám se. Já potřebuji někam zpět. Potřebuji se dostat ještě dál, jako určitě, každopádně. Já teď nevím, co bych tě na to řekla. Co třeba dítě? Ne, na to nemám čas. Já nevím, já nechci žít s tím, jakože prostě si naplánuju tak, jako až jako si vydělám peníze, tak si pořídím džípa, pořídím si, já nevím, kraviny, teď říkám kravinu, pořídím si džípa, pořídím si barák a tím to pro mě skončí, jo. Prostě já chci furt jako někam, říkám, tvůrčí cestou nebo i prostě jakoukoliv cestou zpět. Na nás, ať vidíte kameru! A doprava kousek!
hlas mého miláčka. Hle, už stojíš za naší zdí, dívá se okny, nahlížím řížovým. Miláček můj chápe se slova a říká mi. Staň, moje milá, moje krásko, a pojď. Holubičko moje v úkrytu skalním, v dutině srázu, ukaž mi tvář svou, ať slyším tvůj hlas, vždyť líbězný je hlas tvůj, půvabná je tvoje tvář. Miláček můj patří mně a já jsem jeho. Polož mě jako pečeť na své srdce, jako pečeť na své rámě. Neboť silná jako smrt je láska, nezlomná jako podsvětí její vášeň. Výheň její je sám oheň, plamen to Hospodinův. Zátopy vod nemohou uhasit lásku a proud řek ji neodplaví. Slyšeli jsme slovo Boží. To moc neušli. Jak se bavíte? My jsme šli radši spát, teda popravdě řečeno. Ale tak my se ještě rozjedeme, viď? Ne. Já jo. No, teď budu muset asi hledat svůj další roli, a to roli manželky a maminky. Na což jsem se vlastně jakože vždycky těšila a chtěla jsem se vdávat a mít hodně dětí. A mám strach, abych neměla sobě výčitku vůči tomu dítěti, že nemůžu jít kam chci a že nemůžeme odjet na celý prázdniny někam se stanem. Takže myslím, že musím hledat tu pokoru toho vlastně, jako žít i pro někoho jiného. Ne? Neužívat si jen sama, ale s dalšíma. Jsem furt stejně zmatená. Furt jsem potrhlá, jako furt jsem rychlá a furt jsem zprostá. Na v práci samý kretény normálně. Protože ten byt už je prodaný, takže já jsem se tam hrala, jak bych se tam hrala úplně zbytečně. Že mi to nikdo neřekl. To je fakt dobrý. Ne? Já se to musím přijet do kanceláře, ještě teď se přijdu na svou první. Já ho nomáje seřvu, řekl mu, že si to jako nepřeju, aby tohle dělal. Jestli ode mě chce, abych pracovala, tak se mi do toho srát nebude. Myslím to smrtelně vám. Ta to se nedělá, já to mám úplně jinak naplánovaný, teď jsem si do toho mohla dát jiný schůzky a on si prostě bez mýho vědomí tohle udělá. To snad není pravda. Kretén, to je kretén. Já už nechtěl mě natáčet. Netočte mě. Základní postup to znamená tehdy, pokud by byl postižený v bezvědomí, nedýchal by a nebyl by přítomný puls, ano? Ano. Tak jak byste postupoval? Pokud by se neobnovilo dýchání, jako jeden zachránce bych masírovala 15krát a provedla bych 2 vdechy, takže 15krát je... Ježiš, ale to se mi rozpadne, ne? Ne, to je pořádko. Takže to 3. Jo. Dobrý. Takže tak. Měla byste, co je to prekordiální úder? Ano, to je tady 2 prsty nad mečíkem. Ze zavřenou pěstí se udeří placenta z výšky asi těch 40 cm. Takže jak budeme postupovat dál? Namažeme ho EKG gelem nebo ano? Fyziologickým roztokem. On ještě krásně protáhne, tady. A podívej, jaký má doktorský ruce. To je klavírist. To je klavírist. Teda to tvářil nějak rozčíleně. Prej si to rozhodne sám, co bude. Člověku teprve vůbec pomalu dochází, že opravdu ten človíček patří k němu a že to je ten, který byl pořád schovaný tady. A je zajímavý taky sledovat, že to muselo být asi pro něj obrovský zážitek. Asi ne zrovna příjemný ten porod. Že to je taky pro něj, že pro něj tady strašná spousta novýho. Musí to být šok, takový narození. Chceš ho vyndat?
písmo, jo. A kdy budeš mít písmo? Ještě do školy. Jde to, Cyrile? Nejde. Budeme radši spolu. Budeme spolu škrat, jo? Jo. Cyrile, jaká je barva? Já nevím. Nevíš. Růžová. Pozor na prstíčky. No to by to jde teda, člověče. Že za chvilku budeme mít všichni už krávaný, ne? Máma škrásný koťátka, už má koťátka. Lukáš. Teď se Zdenkem budeme mít přesně příští neděli 6 let výročí od svatby. A to je pro mě jednoznačně pořád hlavní téma, doufám, že bude nadále. Prostě ti tři mý kluci, no. A i když třeba v tom divadle to není tak úplně ta moje seberealizace tak veliká, jak bych si třeba přála, tak tu situaci mám i tím ulehčenou, protože nemusím řešit, jestli se věnovat teda divadlu nebo rodině. Já jsem měla veliký strach, jestli dokážu tvořit nějakou rodinu a být manželkou a matkou, protože jsem viděla, že doma, že to není tak vždycky jednoduchý a vlastně jsem vyrůstala jenom s maminkou a jsem hrozně ráda, že konečně jsem v životě přestala hledat svýho otce, protože jsem našla svýho muže a našla jsem otce svých dětí a to je zatím pro mě takový veliký naplnění, že konečně mám ten pocit, že už mi v tom srdci neschází ten otec, který mi scházel opravdu ještě před těmi 6 lety třeba. No. To je jedna z mála prací, které můžu dělat i doma. A já jsem vlastně na Damu jsem začínala tak nejdřív, že jsem trošku dabovala, což je ale problém právě s dětma. A nakonec jsem teda skončila u toho, že dělám tyhle úpravy. Tím, že jsme se přestěhovali, tak jsme si teda vytvořili obrovský dluhy. A stejně vzhledem k tomu, že je doktor, tak to nám tak akorát zbydne na zaplacení těch úvěrů, co máme. Musíme žít z toho, co teda vydělám já. V divadle je toho úplný minimum, takže to se v podstatě počítat nedá. Já nevím, kdy jsme spolu mluvili naposled, tak myslím, že to je před 6 lety, že jo? Já jsem v té době dodělávala ten AREP, takovou jako zkoušku, takovou atestaci, specializace. A to jsem si dodělala a ze zdravotnictví jsem vlastně odešla. A teď už přes 2 roky pracuju v televizi, v archívu. A začala jsem před 5,5 roku studovat. Přihlásila jsem se na Husitskou teologickou fakultu na obor teologie judaistika. Já jsem se prostě dověděla v určitém věku, že ty židovský kořeny mám, určitě mě to zajímá, chtěla jsem se o tom dovědět víc. A našim Raim Amar Moshe El Kol Izrael. Teďka momentálně žiju tady v tom bytě s chlapíkem, který ho mám moc ráda. A děti, já myslím, že ještě chvilku mám čas. Baví mě to, mít ten nabitý program. Chodit do práce, každý večer být někde, chodit do kina, do divadla, cestovat. To je to, co mě baví. A já myslím, že ta rodina a ty děti, že to prostě přijde a že to má ještě čas. Hledám, co bych vlastně ještě pořád v tom svém životě chtěla dělat. Já myslím, že tenkrát jsem nejvíc, co mi vlastně bylo jasný, že budu tou zdravotní sestrou, která bude dělat v té nemocnici, pak se vdám asi, pak budu mít ty děti a to bylo tak jako jasný. A dneska bych řekla, že všechno je úplně otevřený, že jako já mám pocit, že jdu pořád prostě někam dál. Dobrý den. Pojďte dál. No novýho je akorát jedno dítě a jinak v podstatě nic. Chodíš do školky už? Řekni, ale jenom 5x v měsíci. Jenom 5x v měsíci. A proč? Protože. Řekni, aby mamince nesebrali mateřskou. No za rok půjdu do práce, protože mě skončí mateřská na Aničku a budu muset začít na sebe zase vydělávat, protože mě ty
ty penízky od sociálky by nám chyběly, no, co dostáváme teďka. Jako, z kolika žije to nebo? Z kolika žijeme, no, dohromady je to asi 12 nebo 13 tisíc s tou mateřskou půjčkou. A jde to? No tak jde to, jde to. Tak přežíváme. Moje představy byly takový, že já nevím, že se třeba podívám někam do světa, že budu někam cestovat a že prostě, že budu svobodná. No a nepodívala jsem se nikam a mám dvě děti. Ale jakože jednu neměnila bych takhle. Jsem ráda, že je mám. Třeba se ještě podívat. No, já to moc nepředpokládám, že bychom se někam podívali. Teďka letos pojedeme do Chorvatska, poprvé v životě pojedu k moři. A tak se strašně těším, tak doufám, že nedostane zase někdo střevní chřipku, nebo si nezlomí nohu, nebo něco takového. Doufám, že to vyjde, no a jinak dál, možná až budou děti veliký, nebo... Že bych začala cestovat v důchodovém věku možná. Počkej. Ada, můžeš ta až tam? Ne. Je to Žeša. A k Lvovi. O čem je život? No o něčem jiným, než si člověk myslí vždycky. Že jo, vždycky to dopadne všecko jinak, než jak si člověk představuje. Nebo aspoň já mám tuhle tu zkušenost. Ježíšek mi pověděl, že mi dá trampolínu. No to určitě. A budeme skákat, ale musí mě někdo držet. Musí mi spadat jako ty špárny. Co mi drží u zdravotnictví? Tak za prvý jsem si zvykla. A za druhý už mi to začalo bavit. Peníze jsem si už taky zvykla, mohlo by to být lepší, ale zatím vycházím. Myslím, že to nedělám pro peníze, že mi ta práce uspokojuje, takže mi ty peníze stačí. Tak kolem 10, 11, 12, podle toho, jak sloužím, 1000 čistýho. To fakt já o tomhle tom nepřemýšlím, co budu do budoucna. Ale asi zůstanu tady, protože nic jiného neumím. Mě to práce baví, takže nepřemýšlím, že bych šla dělat někam jinam. Děti. Když přijdou, tak přijdou. Děti. Jako já se s tím letím vlastně hlavu nelámu, já prostě žiju tak, jako co přijde, to přijde, vyrovnávám se s tím. Tady prostě vidíme to utrpení tohle, takže já prostě nad nějakýma menšíma věcma se vůbec nepozastavuji. Připadá mi absolutně normálně, někdo problém řeší úplně, co bych já v životě neřešil. Asi tak. Každý se narodil pro něco jiného. Pro mě bylo asi daný tohle, to bych byla tady, tak to prostě můj úděl. Co jsi se mnou naposled mluvila, tak jsem dělala vlastně v té první realice, co jsem se to naučila a protože se mi dařilo, tak jsem se svým v té době přítelem si založila svoji vlastní realitku. To nám docela šlo, nějakých 6 let, akorát, že když s někým žiješ a zároveň s ním pracuješ, tak je to průšvih. Takže jsem se s ním rozešla, nechala jsem mu firmu, takže prodávám a dělám sekretářku zároveň, takže dělám 2 práce, abych se uživila. Teď jsem svobodná, ve 29 letech. A tak jako co, jako... Vypadám docela dobře, jak jako... Někdo si mě veme třeba. A4 si myslím, že se nám tam vejde, protože A4 je zhruba tohleto. To je tam menší než A4. Helejte, počkejte, já si koupnu, jestli tam nemáme něco. Sešete. Ale já vám to ukážu. Už je tam s tím lepší. Jo, ale to se nějak koupe už dole. To tam hodila do toho hlavně. Tak. Takže 390 Kč, jak vás poprosím. Já jsem hrozně ráda, že jsem žena a myslím si, že právě třeba to mateřství a
takovej ten, ta zvláštní empatie a cit, co ženy mají, že je úžasná, nikdy bych si ji nechtěla vzdát a nechtěla bych se vzdát svýho ženství, ale právě protože ty ženy mají takovou úžasnou schopnost empatie, tak je prostě podle mě logický, že na spoustu věcí mají větší cit a možná i talent než muži a proto si myslím, že by měli mít minimálně stejnou šanci to dělat. Tak jsem ráda, že jsem žena, ale chci se sebe realizovat i jinak než jako matka. Tak to divadlo jako celý, tak jak já ho teď vlastně dělám, tak to je opravdu spíš koníček. A je to taková trošinku jako i charita. Díky tomu můžu být taky klidnější, že to opravdu dělám, protože mě to baví a nečekám, že mě to uživí. Pak je tam obrovský problém s návštěvností divadla. Už jsme hráli třeba i pro 4 děti, tak to je taky takový smutný, no. Však oni jsou lid tvůj a dědictví tvé, kteréž si vyvedl v síle své veliké a v rameni svém stažené. Však oni jsou lid tvůj a dědictví tvé, kteréž si vyvedl v síle své veliké a v rameni svém stažené. No, je to dobrá zkušenost, jako zvyknout si z relativně vysokého platu, že člověk může všechno, má auto, zvyknout si na to, že člověk má málo peněz, dělá dvě práce a jezdí MHDčkem sockou, to teda je fakt jako... Ale jako jo, dobrý. Vím, že prostě, když bude nejhůř, tak vím, že vždycky přežiju, což je docela dobrý. Hlavní téma je vybudovat si v podstatě nový život. Vymýšlím, co bych chtěla dělat jako novýho. A mým cílem je prostě mít nějaký ten krám. Chci tam v podstatě jako soustředovat lidi, kteří budou dělat hezký věci a kteří jsou prostě tak nepraktický, že prostě sami se neuživí a potřebují k tomu vždycky někoho, kdo by jim to prodával a tak. Ale prodávat jim to za normální ceny a prodávat to prostě normálním lidem. Myslím si, že už se hledat jako sama sebe hledat nemusím. Teď je to spíš smíření se s tím, jaká jsem. A je to samozřejmě o tom, jakože nejsem bezchybná. Láska, děti. To chci, ale zase jako nechci to za každou cenu, že bych teď jako rychle systematicky začala někoho hledat, bezva, ty se mi líbíš s tebou, budu mít děti, to ne. Jako když to, jestli to má přijít, tak to přijde. Když to nepřijde, tak to nepřijde. Ale jako za každou cenu ne. Protože jako mám svých starostí dost, jako a ještě abych jako systematicky každý pátek, sobotu chodila někam lovit, no na to nejsem fakt zvědavá. To fakt ne, jako... Ale jako víš, to je vtipný, ale... Mám kamarádku, to je svobodná maminka a má miminko. A jí říkám, řekni mi, co bys chtěla za chlapa, ale jako buď fakt normálně dopodrobná a mluv. Ona se fakt rozmluvila, začala mluvit asi 20 minut v kuse. A začala opravdu mluvit tak, že 1,90 m, atlet a tak, jako. Já se na ní úplně koukala a říkám jí, hele Karin, kup si kosmickou raketu a odleť na Mars, protože to tady nenajdeš. A vtipný na tom je to, že jsem jí to řekla, já nevím, před třeba 2 lety. A teď jsem já nějak tak jako přemýšlela nad tím, koho bych jako chtěla, jako jaký by ten chlap měl být. A zjistila jsem, že teda nemám takovýho toho atleta, tohle mě třeba je jedno. Ale já chci někoho, kdo bude jako silnější a od koho se budu moc učit, nebo budeme se učit vzájemně. A obávám se, že chci taky nemoc zemštěná. Život je v lásce. A když má člověk lásku, tak si myslím, že má všechno. Měl by mít ještě štěstí. Aspoň trochu štěstí. Když máš lásku a máš trochu štěstí, tak máš všechno. Já mám pocit, že život je hodně o sebepoznávání, že člověk, jak poznává druhý, tak přesně poznává stejně zpátky nejvíc sám sebe. Pak si myslím, že život je o lásce, že ta je na světě prostě nejdůležitější. A já to pak ještě vnímám tak, že život je hodně o víře. O víře v Boha, což je asi taky veliký rozdíl u mě od těch 16 let, kdy jsem to brala všechno tak jednoznačně a fanaticky. Teď mám v sobě nesrovnatelně víc pochyb, i když bych možná neměla mít, když jsem vlastně dospěla. A vlastně toho Boha tak nějak pořád hledám. A složitě, mnohem složitěji než tehdy, ale myslím si, že to je ta správnější cesta, než která byla předtím.
Devátá elegie, Ester Janečková, Jiří Orten. Jsi ve svém pokoji před 11 lety. Máš příběh, nemocen. Jablko, postel, tma. Z polštáři dovedeš si dlouze vyprávěti. Přechovavači střepů. Vědmo zlověstná. Tak počkej, jo, můžeš. Odcházím nyní ze svých elegií. Loučím se s nimi těžce, jako loučil jsem se s tebou a se vším, co mne opustilo. Tu ale cítím, že jsem stále plný opustivšího. Pranic nezmizelo. Dotkni se, chceš-li. Nahmátneš, jak trvá všeliká hrůza a všeliké štěstí. No ano, s Bohem. Zaděj bolestité, jejímiž mistry chtěli jsme se státi. Vědomí konce beru, neboť končí. Vchod otevírá svojí mladší sestře, aby teď ona chopila se žezla a jala se náš život formovati. Tak jo. Co? Dobrý. Mně se to zdá dobrý. No.